Pokémon. Kdybys to pustil. V dnešním vlogu jsme chtěli udělat spoustu zajímavých věcí. Ale nic vlastně nepovedlo. Zatím ne. A tady je Globus. A je tady Globus, no. A my jedeme, hádejte pro co. Protože v Globusu mají naprosto nejlepší řeznictví. Libový housky v karbenátku. Přesně, přesně. Jako tady opravdu, to je snad poslední podnik tady v Česku, kde to dělají opravdu z masa, jo. A to je moudro dne. Hovno, hovno neuceš. Hovno, hovno neuceš. A jelikož nemají karbenátky, zklamali nás. Tak si musím jít koupit něco jiného. Něco dobrýho. Pastu na zuby. Třeba. To je prý taky. Globus nás zklamal po druhý, nemá ani zbojnický placky. Jsme to vyřešili po svém nakonec. Kupujte pici v Globusu. Vyplatí se to. Kde se počkovala? Tamhle někde vzadu. Máte celou pizzu, normálně i s tou krabicí. Za 62 korun. No neber to. Já to beru teda. Dokonce i teplý. Skoro odarmo. A takhle se šetří. Ekologové. A je tvrdý kámen. No, jako, je tvrdý jako svině, tak kámen. No, okay, jo, no. Jsme si udělali menší zastávku. Hrajeme Pokémon. Product placement, jo, hádejte co. Hrajeme Pokémony. Čekaj, to musím ukázat. Dal jsem sem a čekáme. Dal jsem lure modu, takhle Dinis. Já jsem sem dal ještě incense, abychom měli jakože ještě, a teď je tady další ten. Pidgey, no jasný. To od ten je dobrý, ale. 79. Jo, jinak hraju tu včera, mám level 5, jo. Nechal jsem se k tomu taky zlákat, to už na tom začínám být taky závislý, takže asi tak. A jsme tady u Pokéstopu u památníku, tedy. Parkujeme tady opravdu pěkně asi tak přes 2 nebo 3 parkovací místa. Protože my můžeme, že jo. Že když někdo chytá Pokémony, tak jako to je důležitý. Tak už je všechno. Může všechno. A můžeme točit. Teď můžeme zjistit, jak dlouho to trvá než to. Já myslím, že 5 minut to bylo, to 10 ještě nebylo. Tohle do reálného života, chodíme a nechytáme Pokémony. Je to divný pocit. Kousek jsme se projeli na nějaký Pokéstopy tady, jo, po okolí. Jsme to nazbírali. A teď jako jsme si řekli, že bychom mohli z toho auta aspoň na chvíli vystoupit. Kud protáhnout ty nohy, protože už to je trochu znát, tak tady sedíte celou dobu v autě. Pachno. Malá. Jenže zel má taky Playmobil, že jako tuto. Prostě je na místě a kousek od něj je Pokéstop, jenže hoď se hne kam, jakkoliv, kamkoliv, tak se to nehne. A to nechcete, to jako docela nasere tohle. A to už se stalo dneska po několikátý.